poprvé na Rokovsacká. Jak se vám to líbilo tady? Super, super lidi, super zázemí pro kapely, super festival. Nevadilo vám, že jste hráli jako první v neděli v sobotu ráno? Vůbec ne, my jsme na to zvyklí a hrajeme takhle rádi. Aspoň na nás přijdou ty lidi, kteří to opravdu zajímá. Myslíte si, že tady na tom festivalu je to správný publikum pro tu vaši muziku? Myslím si, že úplně ne, ale my jsme rádi, že nás na takovýhle festival zvou, protože samozřejmě spousta lidí ten hudební žánr, který je nazývaný hardcore, nezná. Znají přímo jenom jakoby metal a my strašně rádi jakoby na sebe navalujeme nový prostě fanoušky. Spoustě lidem třeba jakoby otevřem obzor prostě tady do toho, jakoby tady do toho žánru, takže jsme rádi, že nás na takovýhle festivaly zvou, protože můžeme oslovit nový prostě fanoušky. Takže když by vás pozvali znova, tak přijedete zpátky? Velice rádi, bylo to fakt super. Díky moc. Hrajete na Rokovsacká každý rok, je to tak? Je to tak, letos jsme tady po čtvrtý. Na stěžce fotky nejoď já v spokoje sam oddechám. Plnej obav ze světem oči. Pro nás je to taková srdcová záležitost, protože Rokovsacká vlastně od prvního ročníku po Musimer Plutok jsme tady. A prostě máme s klukama se známe, s pořadatelema, se Zdeňkem, s Mirkem a je to fakt prostě srdcovka, takže není co řešit, prostě když kluci nás tady chtějí zaplať bámu za to, tak prostě rádi přijedeme kdykoliv. Tak to je, bez nadějma, čas naděje. Máme tady úplně novou světelnou scénu, úplně novou vlastně kompletní celou scénu jako kapela a plus prostě energie nový bubeníka máme taky mimochodem, který je nedaleko Sacký bydlí. Co chystá Hengrenade do budoucna? My teďkon v prosinci zhruba vyrážíme nahrávat desku, takže nová placka bude prostě na jaro, na léto a v klipy prostě budeme tam prát, nějaká šňůra k tomu bude. Hej, díky.